Já jsem se chtěla zeptat na toho jejího manžela. Na čem ten jejich vztah ztroskotal? Promiňte. On to byl pilot důstojník letectva. A zpočátku jí imponoval. Létal tady nad zámkem a házel jí na nádvoří bílé růže. Oh. Dalo by se říci, že kolem ní tak dlouho kroužil, Až u ní přistál. až si ho už jako zralá žena vzala. Neruš. Promiňte, nejste vy ten spisovatel? Jistě. Ale to manželství nebylo šťastné a zkrátilo Emě kariéru. No tak já teď pracuji na 3 povídkách za... I život. A to je vám jako když herec jde z role do role. Pane, rušíte výklad, jestli vám to nevadí. Promiňte. Pardon. Prosím vás, není to ten spisovatel Karel Šejnoha? Je. On ještě žije? Bohužel. Šejnoha. Na křídlo Emmy Destinové se dodnes hraje. Je naladěné, takže jestli někdo z vás umí, může nám zahrát. Moje paní je dobrá klavíristka. Dokud mě manžel nezmrzačil. A nechtěla bys aspoň levou rukou něco? Nechtěla. Tak nic. Ježiš, nesalo se ti nic? Ukáž. Grázle.